Takže nazdar borci, všechny vás vítám na streamu a dneska bychom šli znova do vody. Říkal jsem teda, že včera, že bychom dneska vyzkoušeli Hesperornise, ale nemám na to vůbec náladu, na to šmudlu malýho. Ale brýdím tady ve vodě, takže jsem říkal, že bychom mohli něco ještě potamovat, protože máme vodní základnu. Tak uvidíme, jestli zkusili bychom Plesia, nějakou 140 stopadinu, zkusili bychom, jestli bude tu soška, mosasaur, nějaký delfíny a trošku si tu vodní základnu vybavit. Tady na té mapě to využití až tak velký nevidím, ale viděl bych to do budoucna, do dalších map. Samozřejmě, když to bude v crossu, budeme mít center Ragnarok a další mapy, tak třeba i to Plesia pro rychlej sběr artefaktů nebo na centru. Centr má taky velkou mapu. To samý Tusoška, Mosasaur potom na Ragnarok, když budeme farmit, udlám Mosasaury dobrý na váhu, tak se mi 100% do budoucna budou hodit. Takže něco takového bychom vyzkoušeli. Já si tady ještě zapnu teda zvuk a můžeme jít na to. Tak já jsem se trošku vybavil, takže mám u sebe nějaký kryopody, nějaký kyblíky, třeba Plesio sedlá Superior kyblema, ale těhle kyblů mám asi 500. Tak proč to neužít? Mám sebou, udělal jsem si kuš, není kapnutá, nechtěl jsem přidávat staty, je to 272, nemá cenu kvůli 20 bodům přidávat staty. Takže půjdeme na to. Tady se ní... Takže si to asi můžeme zopáknout, prostě klasika tady u toho arku teďkon, než to opraví. Zdravím Koblihu, čau čau, zdravím tě na streamu, všechny vás tady zdravím. Už je vás tady 8. Dneska stream začal trošinku dřív, protože zítra ráno stávám a mám nějaký ježdění. Takže nechtěl jsem tady do půlnoci strašit. A říkám, stejně hraju, tak říkám, zapnu stream a půjdeme si rovnou něco ochočit, zkontrolujeme si babiny. Jinak co se týče přípravy na vášku, tak už brýdíme bronty, takže se tam pak půjdeme na blízku podívat, už to tam mám vyházený. A tomu se jakoby věnuju. Ale dneska jsem říkal, abychom mohli zase se portnout do podvodního světa a jít si něco otamovat. Tak. No, na nám už to poběží bez problémů. Vždycky nám to padne jako na začátek, tak to je dobrý, než se vyžvatlám, než se přivítáme a teď už to snad bude v lati. Doufám, že se nám to nestane při tejmu nějakým. Ale snad to bude v pohodě. Tak, já to nechám ještě načíst, pak vrátíme webku, dám si zpátky scénu. Já teďkon ještě tady dle... Než se nám to načte, tak si to tady zatopím, bude to potom rychlejší. Tak, super, ještě to udláme tady. Bude to lepší, než tady čekat. A je to. Takže to bychom měli. Vrátím webku. A můžeme jít na to. Tomáš, členem 5 měsíců Rex. Zdař Bůh, borci a borkyně, Tome čau čau a děkuju za 5 měsíců samozřejmě. Jinak tady koukám, říkám, přibývá vás fakt jako haldy, 10 odběrů během chvilinky, členi, koukám, jak přibývá i seznam na mapě, zvyšoval jsem sloty, takže docela nám to šlapé, doufám, že budete všichni spokojení tady. Samozřejmě teď s novou mapou přijdou nové změny, docela velké změny, takže dám určitě vědět. Ať víte dopředu a ty změny budou hodně veliký. Tak já si tady jenom překontroluji, že máme rozžádla, ať můžeme jít do vody a
Nemusím se strachovat, že mi to tady chcípne. A tohle taky doufám, že za chvilinku opraví, protože někdy se portuju, někdy to je úplně v pohodě a potom zase se někdy portuju a ty kosky jsou jakoby zatopený, ale přitom nejsou, no takže. Jinak jsem udělal teda nový basily, tadyhle si dělám novýho danklea, dělám si tadyhle nový anglerfišky, ty by jsem potom chtěl zkusit do toho akvárka, jestli se nám to podaří udělat to z těch kostek, že by z toho nemuseli se z toho dostat, pěkně by nám tam jezdili na wandering. Uvidíme, co nám to udělá, neudělá. A teď už nezbývá teda, než vypálit na výpravu. Žrádla všeho mají dost, takže já si vezmu jenom vlastně basila a můžeme valit. Mohli jsme klidně i anglerfišku, ale ten basil přece jenom po cestě i něco zabije, takže to je on. Takže proto tohodle basila. Co se týče potom, až budeme ochočovat plesia, nechám basila jako tank, až do něj buší a já se zatím plesy a uspím. Takový je plán, takže doufám, že to klapne, nebudu dělat žádnou tamovačku, nic takovýhleho, uděláme si to pěkně na divoko. I když zase basily jsem nějaký rok neochočoval, ale určitě nebudu tady vytvářet nějakou tamovačku, nějaký brány behemontky nebo dinosaur brány a lákat tam zvířata, to už tuhle fázi hraní mám za sebou a myslím, že každý, kdo má trošku nahráno, tak tyhle ty věci si myslím, že už ani nepotřebuje. A půjdem hledat. Tak, já si možná zvednu, protože je noc, tak si zvedneme trošku gamu. Tak, to by mohlo stačit, tady mám ještě levlík. OK. Dáme z něj pořádného zabijáka. A teďkon jsme v zimě, tamhle máme drop. Tak bychom to vzali u dna, jestli nějaká tusoška, mosasaur, presio. Pak až se dostaneme níž, tak bychom koukli na delfíny. Pokud se nám cestou ukáže nějaký pěkný žralok, můžeme si udělat třeba, já nevím, 4 žraloky, nějaký breedovaný, nějaký zabijáky. Taky klidně se tomu můžeme pověnovat, říkám, máme už teď na tyhle ty věci čas. No, tak tohle určitě potřebovat nebudem. Takže budeme moc pokračovat. Tak, amonity zatím sbírat nebudu, já jich mám dost, i když včera jsme je tady hledali. Jinak tady jsem ještě dostával rady, abych si zapnul helmu, borci, o tom já vím. A potom takový rady, jakože ty věci z amonitu a potom ty, co se kazí, že je nejlepší dávat do dedicatek, to si hoši pletete s S plus modem. Tady je vlastně to vanila a od S plus modu to má hodně daleko. Takže takové věci jako tyhle ty věci dávat do dedicatek, to nepřichází vůbec v úvahu. To máte možná vy na serverech, tady to není. OK, to máme svačinu. Tak plesy já bych si chtěl určitě ochočit, protože to je prostě raketa ve vodě. To je strašný rychlík. Anglerfišky ochočovat nebudem, tadyhle třeba, když jsou teď tady modrá, zelená, to jsou možná ještě pozůstatky z eventů, tak já mám obyčejný, ale zase to bychom se, když už nejdřív vyzkouším akvárko, že funguje, že se nám to povede tam ty anglerfišky udržet, mít je na wandering a pěkně by nám tam jezdili, tak pak bych uvažoval o tom, že bych třeba nachytal nějaký malinký levely, fakt barevný. A teď bychom si tam potom mohli místo nich dát, místo těch šedivých, ale to je zatím na to je čas. Pro mě je teďkom priorita, ale ještě se vrátím zpátky a vezmeme to potom rovnou na druhou stranu, ale já jsem ještě něco podstatného zapomněl, protože pokud najdeme někde tu sošku, tak si k sobě vezmu rovnou perly a vezmu si jednoho danklea, když tak bychom to rovnou tejnuli. A to spíš jenom tak. Kdo jste to ještě nikdy netejmovali, zase ukážu, jak je to prostě, to je jeden z nejjednodušších tejmů, akorát lidi se toho strašně bojí do hloubky. Dřív ta mapa byla, že tam člověk pod vodou neviděl, tak se ani nedivím, ale dneska opravdu bych se tohle z toho nebál absolutně. OK. Tak, jestli za náma půjdeš až do basky, tak tě pozdraví turetky, ale zdržovat se s tou nebudu.
a doufám, že dneska něco vyhážem z kryopodu, až se vrátíme z výpravy. Já si myslím, že se zadaří. Reset dynu byl, samozřejmě. Ten byl nastavený, takže máme tady úplně nový zvířata na celé mapě. A je to asi tak 2 hodinky, takže si myslím, že tu něco máme. Jinak mám to tady jak v pohádce, tím jak je to tady pěkně osvětlený. Proto jsem si to tady nechtěl nějak vyfarmit, ale nechat si to tady pěkně, ať tady vůbec nemusím lítat po tmě, nebo vymýšlet tady další světla, tak je to takhle super. A my teda vezmeme 100 perel, vezmeme teda jeden stack. To je 200. Takže jenom takhle půlku. Pokud to nebude 150, mám za to, že nám bude stačit 50 perel na jedno nakrmení, u 130, 120, 100%, ale u 150, kdyby náhodou, tak budeme muset použít asi 2 nakrmení, což proto si bereme Dunkle a ten je na to úplně skvělej. Tím, jak on má tvrdou hlavu, tu soška si ho vždycky vezme. Počkej, já se ještě podívám, co teda máme, jestli samičku, samce. Samce, takže si vezmeme samce sebou, kdyby náhodou cokoliv, tak ať máme samce sebou, ale sedlo nemá ani jeden. Má? Nemá. Tak ještě sedlo, mám tam lepší. Máš, aloha, čau čau. Jinak chtěl bych ještě tady 100% veřejně poděkovat Martinovi, který mi zase pod stream poslal 5 kilo. Takže 100% už jsem mu psali zprávu, já jsem si toho všiml pozdě. Ale 100% děkuju moc za zase prostě přepal donate, to je neskutečný takovýhle peníze. Ale moc krát děkuju. Určitě děkuju. Vždycky to jsou takový anonymní. Ale já mu nebudu dávat vůbec nic, abych rád zachoval ty staty. Ta chobotnice mu stejně nic neudělá, to je rychlovka to nakrmení. Takže vůbec se nemusíte bát třeba mít úplně plunkovýho ankyla, úplně saláta. Protože to úplně bez problémů tejmnete. Tak, dudlíky červený nemáme žádný, akorát tam u jedný anglerfišky, ale to už má na 100% imprint. A jdeme dneska na druhou stranu. Tamto je včera bylo takový spocený, takový o ničem, takže půjdeme hledat sem. Nemusím to všechno vybíjet, nemá to význam, nebudu tady jezdit sem tam 2 hodiny, čekat, že se to naspavnuje větší, ale projedem to. A doufám, těch plesiů je tady fakt hodně, že bychom mohli ty plesia někde na něj narazíme, na nějakou 140, 130. Zase nepočítám s tím, že s tím tady budu vybíjet tu sošky, že s tím budu vybíjet kejvky, jo. Ten plesio je fakt jenom, že to je o rychlosti. Má to platformu, dá se na to něco postavit, tak jenom tak pro zajímavost, ale třeba 100 plesio, 120 nám bude bohatě stačit na to vyzkoušení, jenom hlavně, aby měl nějaký HPčka, staminu, hodně staminy, aby jsme ho mohli otestovat a bude to good. No, Tomáš, Tome, jaký děkuju moc, 250 Kč, chci být chvilku v TV, tak už seš tam. A moc krát děkuju samozřejmě za donate. děkuju. Tak jinak vy všichni, co hrajete na mém serveru, tak doufám, že jste si dneska přečetli pozvánku na sobotní akci, což je Overseer. Jsou tam k tomu podrobné informace a když tak se toho držte. Děkuju moc. Takže určitě se tam tím řiďte, že abyste přišli včas, radši si přijďte, pokud víte třeba, že vám to může padnout po nastartování hry, jako mě se to děje teď při streamech. Nebo že budete potřebovat něco nadělat ještě na bejsce, třeba nafarmit maso, nebo tohle do krmelců, aby vám to nechcípalo, tak si přijďte radši dřív.
Ten teleport tam bude, on nedá se dát přímo do vulkánu, to je zakázaný, ale plus minus, tak jak tam ten teleport mám, tak k tomu bych přidal plošinu. A budete to tam mít, dám tam dvě turety, budete to tam mít krytý vlastně, když přeletíte RGkem, nebudete mít nic. Nebudete mít porty, abyste se mohli portnout. Takže to všechno bude zajištěný, jenom abyste se přišli hlavně s nějakým dinem, silným dinem, určitě lepší sedlo, když tak tady vidím, jak furt všichni kšeftujete a dáváte si věci, tak si když tak od někoho vyproste nějaký sedlo, ať vlastně prostě ten Rex, Juty, Tereza, ať vám to tam vydrží v té kejvce. Pojedeme taktiku, že my tam budeme spíš schovávat, budeme tam čekat, budeme se tam navzájem bránit, já půjdu s váma samozřejmě s Dinem, aby jsme vás v tom nenechali samotný. A neberte si karču Gigu, jo, to v žádném případě, ty karči Gigi, to vezmeme tady jiná parta na průtah tu jeskyní, ale přímo do té kejvky ji nedáte. Takže od Rexe dolů, jo? Hlavně na tohle myslete, než tam vyhodíte karču a pak tam budete běhat pěšky, jako jo, ještě vlastně o ní můžete přijít, protože na konci, pokud si ty věci třeba, abyste měli i vidru a všechny ty věci si potom ze sebe scházeli a hodili si to do vidry, protože se spavnete vlastně nahý, ale ta vidra se vám tam spavne před tou bránou, takže vám jí zůstanou všechny věci. Ale to si ještě k tomu všechno řekneme. Ale tohle je taková podmínka. No a samozřejmě, kdo se bude flákat, kdo přijde pozdě, tak to nestihne. Jo? To prostě v 10 otevřeme. Já tam ještě něco budu dělat, takže doporučuji tam prostě před tou 10 už bejt. A říkám, v 10 bychom už mohli prostě se otevřet brána a 10 dovnitř. Tak, tady máme 70, tak to je jenom přínos černých perel, to si samozřejmě zabijem, jsem si nevšiml, jestli to je alfa nebo ne. Není. Ale 70 to fakt jako, to nemá význam. Tak co je to za delfínka, ale ten to asi odnese, 15. Škoda, bylo by taky dobrý, kdyby nám třeba na streamu přálo a tady bychom třeba tu 130 našli, to by bylo fajné, abychom si to mohli aspoň ukázat. Vy co do vody nechodíte, nějak jste ještě nic pořádně takovýhle neochočovali, tak abyste prostě měli nějaký muster. Jak je to fakt jednoduchý si takovou tu sošku ochočit. Bohužel makám, takže pozvánka se mi netýká, bohužel. Nedá se svítit, no, já jsem to naplánoval na víkend, to je nejvíc lidí, co má volno. A budu se toho držet, no. Protože s tím už počítá docela dost lidí, dneska už mi taky někdo psal, jakože v robotě, že se podívá na záznam a že si to když tak potom zkusí solo. To samozřejmě můžete, ale pokud budete vědět jak, tak Gamma Boss udláte ve dvou, ve třech, si úplně na pohodu. Pokud máte trošku silnější zvíře, jako je karča, která se tam jediná dostane, což je za mě chyba, že to takhle udělali, ale bohužel, takže to není tak akční, jako to bývávalo za starýho arku, ale když si půjdete s karčama, tak to projdete, tu gamu si myslím na pána a pak to ustřílet nějakou lepší brokádu, zase počítám, že už tady to všichni pomalu máte, takže aspoň budete vidět, co vás tam čeká, nečeká, pokud jste neviděli stream, jak už jsme tam byli, tak to uvidíte ve více lidech. Já doufám, že se nás tam se zvířatama sejde hodně, protože by to mohlo být dost zajímavý. Mohlo to být trošku nějaký akčnější, takový trapný, jenom tam lítat ve vestách a střílet z brokády, to je takový suchý. Ale bylo by to super, kdyby jsme se tam sešli a měli jsme třeba, já nevím, 15 zvířat, nějaký vláček, že bychom tam protahli, to by bylo fajn.
My máme práci blázinec a stejně nemám level. Tam nemusíš mít žádný level. Pokud to někdo otevře, ty můžeš žít i na alfu, i když nemáš level. Teď se nejsem jistý, ale mám za to, že to takhle je. Ahoj všem, tak jsem se k vám nakonec přidal. Jo jo, díky Josef. Ivo, zdravím všechny na streamu, čau čau Ivo. Aj, tak to jsem měl nejdřív vybrat a pak pokračovat, pak si to přečíst, protože teď byl zbytečně budu fajti. Co to máme, 50, tam to je 5. Tak od té doby, co upravili kryopody, tak mi takhle barevně skákají zvířata. A další věc, dneska jsem zabil s karčou Dyny u Redwoodu, když jsem plnil krmelce. A normálně rýstři mi měnili barvu, jako pokud znáte Genesis 2, kde děláte challenge a uspáváte rýstry. A v moment, kdy oni zežloutnou, tak je musíte zasíťovat. Tak přesně takhle mi tady chytali ty barvy, když dostal nějaký hit. Docela zajímavý. Fakt jako jsem se u toho i pobavil. Tak normálně, když chodím na výpravy, beru si prostě kůži keratin sebou, ale teďkon nechci potom furt koukat na váhu a že jedeme pomalu a kdo ví, kde kam až budeme muset zajet, než něco najdem. Tak to budu teďkon vyhazovat, jinak já si to tam pěkně plním, samozřejmě dneska jsem byl zase na kamenech, ráno asi 3 fůry, takže dedicateku si plním. Kůži, keratin, dělám si tady pastu pěkně zadarmiko, takže to je fajné. Tak tadyhle asi trošku vycucnu. Malý level. Tadyhle nějaký meduzy. Nebral jsem si narkotika, já si myslím, že nebudem potřebovat žádný, ale pro jistotu třeba 50 biotoxinů nikdy není na škodu. Je to jako 100 narkotik, je to jednou tak silný, takže 50 plácnu mi stačí třeba. 30, tak mám asi 60 a úplně bohatě mi to stačí. Tak, tohle bych dozal do grinderů, ale říkám. Belzebufo, já mám první blueprint na... Já jsem si to ani nevšim. Tak OP podvodní dropy. Tady fakt padají samý blbosti, ale můj první blueprint na žábu, tak to já pak budu muset mít otestovat do ty kejvky. Tak to je hustý. To mám radost. Tak, už by se mohla ukázat nějaká mosa, těch tamhle plesio teda. 100. On se říkal, ty stovky vejš co, je sama. Ale 100 je zase, ty jebonejch je tolik, já si nemyslím, že nenarazíme na 130 aspoň. Ale as. Dám tomu čas ještě, hele, stream teprve začíná a fakt nechci tady zase jezdit na nějaký útěrce placatý. Čau Vendo, čus čus, zdravím vás na streamu všechny. Je vás tady už přes 20. Dneska jsem nějak nedával dopředu info, kdy bude stream a určitě třeba jste počítali, jestli zase dáte na večer. Ale říkám, zítra mám nějaký ježdění, takže stejně teď jsem hrál, tak jsem říkal, že začnu dřív. Tak, co se týče basilů, na ty už koukat ani nebudem, poněvadž já mám dobrý basily. Takže to nepotřebuju. Je to tady nějaký vylidněný, doufám, že za někým nejedem. Kukinka, ahoj, Roxfery, čus, zdarec. A, tamhle máme mosu. Alfa. Hele, 15 alfa, kdyby byla vyšší, tak ji obědu, nebudem se s tím zdržovat, ale tu 15 vím, že tady fakt umlátím, já si chci stejně napít kafe, takže to tadyhle s ním rozjedem. Tak. My přišli prachy, za chvíli bude nový komp. Pěkně, pěkně.
To bude mašina nějaká, ne? Tak tohle scupujem, říkám ty 15, 20, to je fakt za chvilinku. A je to 100 perel, je to škoda to tady nechat. Posledně teda jsem dělal 140 a to jsem se tady u toho potil, musel jsem vždycky vyplavat, basila trošku hýlnout. Sedlo nemám nějak vůbec dobrý, mám nějaký 50, takže to je taky hodně znát, dostával jsem asi za 250 šlupů, tak to ubejvalo. Ale těhle z těch malých levlíků, tak se vůbec nebojím. No už to bude. Dvojčata už jsem viděl, trojčata vidím prvně. Na trojčata je hodně malý procento, no. Tady čtu v chatu ve hře. Ale padají taky, padají. Jak člověk dostává, já nevím, do těch 80 damage, tak to docela jde. Občas teda teď za 107, ale předtím dával za málo, tak to bylo lepší. Asi jsem se pohnul. Tak hají. Nice. Tak, chvilku to v něm nechám, ať se může vyhýlovat, perly si k sobě hodím, fialový prut vůbec nepotřebuju. A nějaký to masíko tady máme, takže já to takhle zlikviduju. Nechám v něm jenom nějaký maso, ať se hýlne. 3000, jo, u to sebralo, což je absolutně nic. Není nic zajímavého. Tak jdeme dál. Tak, zase tadyhle ty divočáci. 25. Tamhle je další mosa. 15. A tadyhle plesio. 35. Tak zkusím, když teď jdou čumákem ke mně, tak bychom jim zkusili ujet. My jsou fakt otravní. Tuhle mosu teda zabijet nebudu. Teď taky ujedem. A tadyhle je taky plesio, ale to asi nestihnu levlík zkontrolovat. Počkáme, až ten mosa ztratí zájem. Pak se můžeme ještě otočit. Dneska na ty mosasaury, nevím teda, jak jsou strašně teďko jakoby chytrý ty zvířata, ale to dotáhnete jak slepici prostě do té tamovačky, kdybych chtěl dát přes tamovačku takovýho mosu. A tak už máme nějaký aspoň, ale počkej, nesmí na nás útočit oba, my si musíme tadyhle je oddělit. A ten malinký byl zelený. A my potřebujeme tadyhle to 125 mosasaur, to by šlo. Já se podívám na ten levlík, to jsme neviděli ještě. No tak, teď se. Dáme takhle. Desítka, jo, tak to nic, tak to je svačina, stovka megalo, to nic. Ale ta mosa, to by mohlo být zajímavý. Tak, už to bude rychlovka. Tak, zelený nám odjel, což je super, ale moc tomu nevěřím, že jsem ještě potom nezabloudí.
Počkej, ale my musíme tamhle zatím, to je ten zelený, toho zelenýho zabijem. Tupě si líp, kámo. Tak, na tohle by třeba byl dobrý i ten Baryonyx, protože bych z něj mohl střílet a byl bych, nebo Anglerfiška. Teďka na sebe tady budete koukat, jo. Pojď, pojď, pojď. Tak stůj, kam až chceš jít, prdělo. Nice. OK. Tak všeho se zbavíme, ať tady máme klid v tom rohu. Pojď sem. Tak, teď za sebe musíme vyhodit teda ty perly, já se můžem hejbat. Si schovám. Tak, teď se akorát nejsem jistý, ty brdě, jestli budu mít dost šipek, tak mám 300 skoro kůž. Tak snad jo, ale abych měl dost šipek na tu mosu, s tím jsem nějak nepočítal, že budeme mít takový štěstí. Počkej, počkej. To je fajn, že jde za náma. No, to bylo docela zajímavý. Já jsem byl zvyklý třeba na Ragnaroku, tak si ji vytáhnout do Mushroom Cave, takovýho mososaura. A tam jsem si to uspával klasicky longneckou, takže no, tohle bude docela zajímavý. Jestli těch šipek fakt budeme mít dost. 100 šipek na 120 mosu, to se mi nezdá. Tady jde ten malej šmoula. To nechci lepší dropy, kámo. Pěkně.
Tak. Basilko by měl snést hodně, takže to necháme hrumplovat. Tam si lída taková tak je krvavý. Nechce věřit, že zdrhá. Strašně mi to laguje, nevím proč. Tak půlka šipek za náma, začíná už být i krvavej, takže jako nějaký ty, tak už nějak jaký damage dává. Vidíme, kolik toho bude potřebovat. A tohle je prostě nejlepší Ragnarok, no. Mushroom Cave, tam si ho natáhneš, vylezeš na břeh, on se tam sekne a pěkně longneckou šokovky. Nejlepší. Tak radši to k němu stočíme. Tak zkontrolujeme HPčka, ale ten je úplně v lati. Tak tady trošku nebezpečný, tak je medúza, ten by na nás tady vyšla. Takže to trošku stáhneme zpátky. Tak doufám, že nám ještě neusne, protože ten malej modrej truba, kdyby nám tam kousnul do toho uspanýho mosy, tak nám zkazí tame. Dobrý. Tak, doufám, že zdrhá, vypadá to, že jo. Poslední 17 čípů, no. Pokud teda zdrhá, i když u těch most,
ty mososauři, to je něco jako giga. A, je náš. Pojď sem za mnou, pojď. Takže, to se nám povedlo. Takže, dobrý. Říkám, no nepočítal jsem, že zrovna mososaura najdeme takovýhle levlík. Tak, to je super. Treknem. No a tím, abychom se nezdržovali, protože ten mososaur, no tak ty si nedáš pokoj. Ten mososaur tady bude hladovět, toho se nic nevšimne, ten tam v klidu může bejt. My si zaletíme, nebo doplaveme na bejsku, vezmeme si 15 nový šípy, kuš je v pohodě. Necháme ho hladovět, no a budeme mít prvního mososaura. Jo, pokud máte už takhle dobrý basely, říkám, nepotřebujete tamovačku. Ještě kdybych možná měl skubu ploutve, bylo by to lepší, protože ten takový oblek mi to lagoval a prostě nestačil jsem vlastně uhnout, že mě jakoby trefil, když se nic nestalo. Možná poničil mi trošku oblek, no. Ale radši bych byl prostě ploutve skuba a určitě by to bylo pro mě snažší, nebo lepší bez těch lagů. Ale pohodička. Tak, tady se nám naspawnoval novej. Alfa desítka. Tu asi možná rovnou sejmeme, je to zase dalších 100 perel, když už se táhnu na bejsku, tak zase bych prohloupil, kdybych tady nechal 100 černých perel. Takže zase taková menší svačina. A jdeme na to. Jaký mám timing? Třikrát. Čau Mončo, čau, zdravím tě. Musím počkat, až přijde bedna. OK. Čtyřicet pětka a tamhle ten plesio je. Já to nevidím. Musíme doufat, že to je malý levlík, protože já bych chtěl ještě plesia chytnout aspoň 140. Tak, ale asi se tam budu muset vrátit, nebo no, ono to se uvidíme, potom se kuknu na mapu. Jde mu docela rychle torpor, já mám u sebe nějaký ten biotoxin, takže bych mu to tam mačknul radši. Tak. Desítka. Už je to lepší. Doufám, že pak narazíme na tu 140. A sfouknem si to plesia. Tak pojď, už jenom ty šmůlo. Tomu už taky moc nechybí. Dáme si baštu. A je to, 100 perliček doma. Já vyfarmím, kdyby tady byla taška, ale myslím si, že 200, 330, nice. A jdu tam ještě zpátky. Biotoxin mám. 60 biotoxinů, musíme si tady poradit. To bychom docela podcenili. Jsou jatka. Jo, když už má člověk trošku lepšího dina do vody, tak jako
To je potom bomba. Už se pak člověk toho moc nebojí, no. Tak. Dva rublíku by měl dostat a kolik to má těch HPček, jsem se nevšiml. 8900 15 000 HPček. Tak já si radši od něj prostě vlezu dál. To si nemám, nevadí. Ale nechci, aby tady po mně něco vyjelo, aby mi do toho něco bouchlo. To bych byl jako nerad. Není to vůbec špatný levlík. Tak, ještě někde mačkneme nějakej. Tadyhle okolo těch skal by to něco mělo být. Tamhle. No, když ještě najdeme, já nevím, aby jsme měli tak 100-200 biotoxinů, tak to bude jako 400 narkotik a možná si tady na něj počkáme. Nebudu to riskovat, že to nestihneme potom z basky, říkám, to je něco jako giga, to je prostě strašně rychle dolů. Akorát tady ta voda a tady ta celá mapa, znáte to, prostě jdete někam něco hledat, tak to nenajdete. Kdybych se tady vybavoval přímo na mosu, tak ji tady nenajdu. Takže potom člověk musí trošinku improvizovat, no. Tak. Tam se mi nechce fajtit zrovna s těma šmoulama. Se mi z něho nezbyde. Mám 100, tak to je jako 200 narkotik. Ale asi to, asi mu to dáme. Uvidíme, uvidíme. Tam to mě bude akorát ty plesy usavřit tykom zdržovat. Asi 1200 HP. Stihneš to? No, asi tam nepojedu. Já ho tejmu nejdřív, já si tady počkám a pak pojedeme rovnou. Akorát pro šípy si pak sjedeme, ale radši to udělám takhle a budu mít jistotu, no. Tam můžeme dát úplně celý, to je úplně v pohodě. Tak, necháme ještě hladovět, ještě zkusím někde něco najít. Může být halus a dneska najít ještě protipár, takže bychom si to zopákli potom. Tak, ještě nějakou medusku.
No, to jsem si říkal, když jsem vyjížděl. Narkotika neberu, všude jsou medúzy, to tam pozbírám. A jak na potvoru, nevidím ani jednu. Klasika. Jo, jo, okolo 20 minut, no. 14 kýblů, 39 biotoxinů, no, tak to by mělo být v pohodě. To spíš, kdybych ještě potom potřeboval, kdyby se fakt objevila ještě jedna někde potvora, tak bychom do páru samozřejmě chytli ještě jednu. Říkám, tady to nevyužiju 100%, jakože bych vzal Danklea, vzal bych Mosasaura a šel bych těžit kameny a přehazoval to nesmyslně někde v moři do něj, to ne, ale využiju to až na tom rak na roku. A právě, že teď, když si třeba toho mosu seženu, breednu, budu mít dobrý staty, velkou váhu, tak to bude prostě potom jenom plus, no. Říkal jsem, rak na rok chci být jenom na vodě a nakonec skončit úplně ve vodě, takže vůbec na souši nic nestavět. A to se na tom rak na roku dá, tam se mi to bude hodit. Co tu máme? 20. 85. OK. No, tadyhle nějaký biotoxin ještě taky je a to asi bude stačit potom. Jdem to pěkně nahoru. OK. Ahoj všem, nevěděl jsem, že streamuješ, tak jsem psal na Discord, je na sobotu podmínka tech, oblekne. Není, není, podmínka je tam být zavčasu, ale určitě, když nepůjdeš s takovým oblekem, tak silný hodina a lepší sedlo. To asi je podmínka, jinak tam nemá smysl běžet na nějaký šmucce, co je 30 level Rex nebo tak, ale opravdu něco, co máš dobře brýdnutýho, Terezu, Rexe, Jutíka a takovýhle dyny. Karči neberte, protože karča je jenom na průchod, ale k hlavnímu bossovi ji nedostanete, takže byste tam šli pěšky. Takže se spíš postarejte o to, abyste měli dyna. Já sice můžu jít letět v teku, ale půjdu s váma, beru Jutíka, půjdu s váma v koloně. Doufám, že to bude kolona, že to nebude o 5 hráčích. A musí vám to tam něco vydržet. Jo, samozřejmě plno lidí tam bude normálně lítat, střílet. Vy, co budete na dinech, tak můžeme jít vždycky pomoct, když se tam spavne boss. Tak tam naběhneme, prostě půjdeme kousat, judíci budou nařvávat, Rexové, Spini, Terezy tam budou prostě řezat. Ze zhora borci budou střílet a takhle toho bose tam sfouknem. Samozřejmě, kdo bude mít špatný HPčka na zvířeti, tak se stáhne, schová se tam, já vám tam ukážu místo. Takže se tam stáhnete, dělá se to normálně a potom ke konci u toho bose, aby se vám to započítalo, nesmíte tam být schovaný až úplně do konce, tak potom, až budeme vědět, že už je konečná, tak vyběhnete ven a tím vlastně bude boss hotový, jo. Takže to si ale všechno řekneme. Tak, nějaký biotoxin mám, to nám bude to prostačit. Říkám, jdem to nahoru. Takže to je pohodička. Tady si to ještě teda vyčistíme perimetr, už nikam nepůjdem. Počkáme, já nevím, ještě tak 10 minut. Pak ho nacpem a měl by být náš. Nic hroznýho na taming, žádný brány, nepotřebujete nic vymýšlet, basilo. Říkám, tady jsem to teďkon dělal, protože mi to nenapadlo, že mám na sobě takový oblek, klidně bych to udělal a spíš ještě radši bych to udělal s pultvema a se skubou. Protože se mi to lagovalo, přepínal jsem to, nefungovalo to, jak jsem chtěl.
ale jo, prostě nechám tankovat, pokud máte trošku lepší basily, tak nechám ho jako tank, ať se do něj kouše a pomalinku to do něj šiju a trošku silnější kůš a jak to šlo. No. To ještě nechám tady. Nebudu to do něj ani rámat. Zatím si to pošetřím. Tyhle blbosti nepotřebuju. To taky ne. Teď teda nebudu brát vůbec nic. Jak jsem říkal, jenom si nechám nějaký to. A tak ani primaso, to si pak nafarmíme. Ale z čeho mám radost, tak opravdu po takový době mám konečně blueprint na žábu. Neuvěřitelný. A našel jsem ho ve vodě, já jsem čekal, že budu muset třeba točit furt tu svampku, protože je to dělaná kývka na žáby, nebo třeba v jiných kývkách, jo, a tady ve vodě, tak to je super. A je to 50-kový, to je to modrý, takže s tím, s tou crafting postavou třeba o moc větší neudělám, ale třeba se mi tam povede nějaký, že by byl 60-kový a to už by mohlo být v pohodě. Plus na žábě mám 6000 HPček, docela slušný damage, takže teď už se mi to bude určitě ta kývka chodit líp. Počkej, já jsem chtěl ještě. Mám to jenom takhle, abych věděl, že mu to zastavím, kdyby mu to náhodou zase šlo dolů, tak aspoň jenom to zastavit na chvíli. Když bych to asi už nepotřeboval. Ale mám jistotu. Tak, jsme docela daleko od něj, já si ještě popojedu. A rovnou tady využiju cík pauzu. Ať se potom s tím nezdržujem, necháme ho ještě vyhladovět, ten timing je prostě potom takhle lepší za mě. Takže takhle do pohodičky a já jsem hned zpátky. Tak jsem zpět. Koukám, že se nic nestalo. Takový v pohodě, jako vždy.
Ahoj, zdravím všechny, čau krevetko, čau čau. Od kolika streamuješ, nebyl pozorný, o co jsem přišla. Uspali jsme tady Mosasaura, dneska jdeme ve vodě tamovat, otamujem si, pokud potkáme velký levely, tak si něco otamujem, když máme podvodní bejsku, tak proč ne. Vyzkoušíme si Plesia, ten je úplně superovej na rychlost, Mosasaurus, prostě tank, velká váha, takže říkám, máme podvodní bejsku, tak proč si neochočit podvodní dyny. A takhle, takhle. Uvidíme. No, papá nám pěkně, já jediný, co nás tady může trošku jakoby nám to zkazit, by byla anglerfiška, kterou bych si nevšiml. A je to. Tak, poslední nakrmení, to je úplně takhle ideální, že není moc hladovej a nezežere mi nějaký kýble navíc. Takže mu nechám jeden kyblík. To jsme trefili, takhle to mám prostě nejradši. Nechám mu tam jeden a jdu už od něj. A je to. No a zase s těmi spožděně, naskakuje, spožděně vyskakuje. Tak. A od kolika streamuju? Ty brďo, asi od 6, tak nějak. Já jsem dneska začal streamovat dřív, protože stejně jsem hrál a zítra ráno vstávám, jedu docela brzo pryč. Takže jsem říkal, zapneme to dřív. A to upozornění já nevím, no. Mně to třeba na mobil vyskočí hned, nevím, proč někomu to přijde za dlouho, ale to netuším, no. Tak, to budeme mít prvního dinouše, nice, můžeme teda hned zkontrolovat staty. Pará dobře mazák, 187, ta je docela povedený, když to byla 125. Jako má superový heal, to už jsem viděl předtím, když měl 15 000 po položení, 2-3 váha, taky si myslím, že to není špatný ten damage, jo. Třeba možná ta váha mohla být ještě větší, nejsem si jistý, ale za mě na 125 úplně do pohody. Takže prvního mosu máme. Teď to teda budeme muset stáhnout zpátky, protože nemám ty šípy a jo, určitě to je blíž sem než dolů, i když no, no to vyjde úplně stejně, my to jsme tadyhle přímo v tomhle rohu, takže je to úplně jedno. Tak, mastíme zpátky, no, musíme vzít další šípy. Vezmu si radši biotoxin, co mám doma, třeba stovku, aspoň dvě. Jinak nějaký černý perly si vneseme, neseme si blueprint na žábu, já jsem docela spokojený. Kdybych věděl, že se budu takhle brzo vracet na bejsku, tak jsem si nechal tu kůži všechnu. Ale nevadí. Tak zase mám seklý svůj stream, nevím ani kolik vás tady je, ani kolik je lajků, ale doufám zase borcí, že to tam cpete poctivě. Byl bych strašně rád, protože víc lajků, víc komentů, víc potom, ten YouTube to asi propaguje samozřejmě. Já zase tomu tolik nerozumím, ale určitě sdílet někde videa, streamy, že se streamuje nebo takhle, taky to samozřejmě pomáhá třeba nějaký skupiny nebo nevím, jak kam se to všude cpé, jo. Ale samozřejmě to všechno mi pomáhá k tomu trošinku vyrůst. Nepotřebuji být světový, ale trošku známější bych určitě bral. Kdo ne, když to dělám 5 let.
se mi nechce ani zabět, ani se s ním zdržovat. Zkusím tady utíct. Na tohle byly skvělý ty bombony, jsem prostě polknul, dal jsem mu candies a vůbec jsem se o tohle nemusel starat. Ale asi bychom si sebou mohli vzít teda anglerfišku. A pokud bychom někde dělali plesiosaura, tak využijeme anglerfišku, protože my z ní můžeme střílet, nemusím slízat. Bude to určitě přehlednější. Takže tu si sebou ještě vezmeme, no. To by mohlo být docela v pohodě. Možná bychom si potom mohli... Škoda, že teď už nebude žádný event, ale mohli bychom si klidně na bejsku poochočovat i nějaký úhoře. Ty by taky nevypadaly špatně tam mezi anglerfiškama, kdyby se nám to povedlo do těch kostek to pozavírat jako do akvárka. Uvidíme, no. Čau Míco, čau čau, zdravím tě na streamu. Jestli jsi přišla až teď, tak si prošvihla taming Mososaura. To bude pěkná diskotéka, no škoda, že to, že není event na ty úhoře, kdyby byly barevný, k tomu ty anglerfišky, to by bylo fajné, no. A říkám teďkon, hele, tady už máme, se dá říct, pomalinku všechno hotový, čekáme na Overseera, ještě potom ty vášky, tam já musím čekat, rostou mi tam bronťáci, jo, jak vyprnou vajíčko, hned to dávám líhnout, nemusím na tom dát imprinty. Ale nějaký den to potrvá, než si to připravím, takže jsem říkal, hele, jdeme do vody, něco ochočíme, můžeme se asi ukázat něco zajímavého, třeba nikdo neochočoval tu sošku, tak se to tady můžeme ukázat. Mosasaura, teďko na divoko. Ještě bych sem chtěl plesiosaura, jo, takže prostě už se Arkem bavím. To je přesně o tom, že jak už člověk má všechno, tak použije to fakt o tom jenom si vymyslet nějakou zábavu. A můžeme si právě tady dělat tyhle ty takový volnější streamy, taková pohodička, jít zkoušet, něco si prostě vždycky naplánujeme, něco vymyslíme, co uděláme, nemusíme jenom, ale dneska budeme jenom farmit, potřebuju metal, napálit tohle stavby a furt dokola, ale fakt už se teďkom budeme spíš jenom bavit. Jinak bose já si točím většinou dopoledne, nebo když nestreamuju, protože vím, že je to, mi to přijde furt dokola, já myslím, že lidi to ani moc nezajímá, takže s tím otravovat vůbec nechci, to jsou zajímavější věci, než furt točit bose dokola. Takže spíš si budeme tady užívat takovouhle hru. Pokud to nebude Taming Hesperornise opět, tak to bych měl radost. To mě mrzí, kouknu zítra, nám teď nešla elektřina, ale v pohodě, to je jašný. A od toho je super YouTube, že streamy a záznamy zůstávají, jo? To je pecka proti Twitchi, kde vám vlastně záznamy mažou, tak tohle je skvělý, že já to tady prostě mám uložený a každý si to může kdykoliv pustit.
Tak co bude potom super, když se ochočíme nějakého plesia, tak půjdeme třeba na výpravu, proskautit mapu, jestli tu je nějaká alfa, nějaký mosasaur a takovýhle, tak to prostě tady projedu plesiosaurem jak vítr. To je lepší jak dva bombony třeba. A pak už si k sobě hodím třeba jenom takhle basila a můžu jít ochočovat nebo angerfišku. Už to zase bude super tady to ježdění ve vodě. Ale musíme nějaký pěkný levelík najít, no. Nemá cenu dělat nějaký low level prostě, když se mi do toho dvakrát přežralok a bude po plesiovi, takže musíme něco vyškrábnout z té vody. Teď mi vypadá slušně asi ten Mosa, no. Vypadal, jako má dobrý staty, no. Nemá vůbec špatný. Má to takový zprůměrovaný, že tam mi stačí i ten damage, i ty healy. Říkám, mohl mít třeba slušnější váhu, ale uvidíme, třeba se zadaří u protipáru, až budeme hledat. Takže to všechno ještě můžeme dotáhnout. A na Ragnaroku to bude skvělý, to prostě... Dankleosteus, Mosasaur, to bude prostě přitáhnout takovýho materiálu, nikdo nebude schopný dotáhnout ani RGkem. Ani ve dvou. Tak, tady máme taky, ale nejdřív si zajistíme šípy, potom kontrolu, tamhle druhej. Počkej. Oni se furt za mnou jdou, ty šmůlové. Nejradši zkontroloval rovnou tam ten. Tak to nic, to je na kůži. Tak, můžeme si tady vyzkoušet i turety, jestli půjdou ty šmůlové až za náma. Jak to funguje. A on jde i ten Mosasaur, ale to se bojím, aby mi tady hned nekousnul a nezabil mi babiny. Tak to vezmeme z druhé strany. Tady si myslím, že nemá šanci. Tak, máme hotovo. Tak jo, počkej, Mosasaura, teď se ho teda schovám, já se podívám. Jestli, ale já tady šípí mít asi nebudu. Já se teda podívám, Mosasaurus. Je to teda kluk, takže budeme schánět, pokud se nám povede, takže holku. Danklea máme na chobotnici. Potřebujeme jenom teda, hele, vezmeme dalších a vezmu 200 pade nebo 300 pade, je to úplně jedno. A vezmeme si tu anglerfišku, ale já možná budu mít na druhý základně. Já ji budu mít na druhý základně, takže se vám portnem. Já vám můžu akorát tady ukázat rovnou, jak mi to tu roste. Plesio, to jsou pěkný hnídy, jsou, no. No, tady jedeme bronťáčky. Jsou trošku krvavý, ale je to divný, když jsem na mapě. Doufám, že žerou normálně. To tam stane skoro před smrtí, už je to Javenile. Bobulky v sobě měl. No, doufám, že budete v pohodě. Já vám ani nechci zapírat prase, protože mi ho vycucají a tady zase budu sbírat maso 2 hodiny potom. Tak, kouknem tady a anglerfiška. Kde já jsem tě nechal, holka? Tady není žádná anglerfiška. Tady jsou jenom prázdní. Tady jsou... Nic. To jsou jenom nabrýt zvířata. No, nevím, kam jsem jí nechal, nevím.
tadyhle mám to ještě ty starý vlky a to, ty rexe na karči, dimorfodony, tadyhle mám tu malou gigu na vajíčka, aržíky a to jsou zvířata na bose, takže a to je ta nová lednička. Tak si budeme muset vzít anglerfišku tam tu jednu, protože nevím, nemám, nedá se švítit. Tak doufám, že se to normálně načte, když jsme tam teď byli. Tak prej ne. Občas se mi to načte, mám to hned čistý. Prostě a někdy to musím takhle zatopit, vyplavit. A pak už je to v pohodě. To si jaký myslím, že je tam chyba od nich. No, teď se mi to ani nepovedlo, jak je to možný. Jak je to možný? Tak, OK. Takže tohle máme, říkal jsem pak ještě vezmu nějaký biotoxiny a teďkon teda jenom z toho basila, tak tady vezmu ty černý perly, ať toho netáhám tolik. Dáme si ho takhle nahoru. 200 unesu, OK. Šup. Tak a černý perly mám tu. Jo, toto pěkně přibývá. Tady kdyby člověk hrál ještě nějaký měsíc, tak si tady fakt člověk zase pozbírá na další kosky a fakt by tady člověk udělal opravdu pořádnou base, ale tady ta voda není tak zajímavá, že bych ji tady chtěl, takže je to spíš jenom taková mini base, jenom na farmí, taková farmící, no. Takže to máme, černý perly to máme, tadyhle si schovám, nemám tady nic na blueprinty, tak si to tady takhle schovám. Dunkle, jasně, to všechno bereme sebou, vezmu teda sebou ještě, počkej, jsem tak těžký, jo, ty perly. Vezmem teda anglerfišku, ať ještě kouknu, není, vezmem tam jednu. Vylevlíme a to bylo všechno? Bylo všechno asi. Tak já jsem tady jednu včera expil, 252. Tadyhle maminu, 1200, 600, 511, jasně, tadyhle přidáme ještě staminu. Tak, a tady už nám rostou další, a tadyhle možná imprint, jasně, tyhle mám nejradši, a no, tak to je bomba. Tak tohle není dobrý, tohle není dobrý. Já s těma basilama tady jezdím po celý bejchce, to prostě nejsem schopný udělat normální procházku. Takže udláme takhle. A. Takže pravý fish meat. A štěstí, že jsme ve vodě. Že takový věci mám. A je to. Máme skrku. A jdeme ochočovat dál. Nebudeme se zdržovat. Kde to je? Kde je? Okay. Tak, ještě poslední kontrola, elementy mám, všechno mám, paštu, papu, hýly, máme všechno. Tak, zkontrolujeme teda, 15 musů nám to tady zabilo, to je fajné, a tam je ještě jedna, takže koukujeme na ní. A teďkom bychom mohli zase na druhou stranu, třeba, uvidíme. Aby jsme zase nešli takovou dálku, to co už jsme proběhli jednou, samozřejmě se tam mohlo naspawnovat zase nový mosasaur, nějaký třeba zase větší levlík, ale... Tak a kde byl? Byl někde tady. Za náma šel jenom jeden, nešli oba.
To nic, to je svačina. Kam nám zmizel ten prďola? Míra, ahoj, čau čau, zdravím tě na streamu. Tak, sosnem si tady meduzu, zase sebe určitě biotoxin hodit, ne. Ach jo, kreše, kreše, to je skvělý. Tak, si to zapneme znova, ještě, že máme tech, že se tam neutopíme a Basilo je na neutrál asi, no možná na pasiv, no, uvidíme. Tak, startuje se nám to. Doufám, že jo. Nevím, za kolik bych musel mít počítač, aby mi tohle nedělalo, to je fakt, to je neskutečný. Jako. Jaký vodní dino je nejlepší na černé perly a nejvíc černých perel je z chobotnice, děkuji. Tak nejvíc perel máš z Mosasaura, z Alfy, protože tam máš stovku. Z Alfy chobotnice máš 75 a z normální chobotnice máš 20, 30, někdy až 40 perel, málo kdy. Ale nejlepší dino na černý perly záleží kde. Někde můžeš farmit tusoškou, jo, to se třeba tam na rak na roku jsou místa, je tam zatopený korál, kde vlastně, nebo dva koráby, ne korál, ale koráb, tak tam jsou dvě místa, kde můžeš tusoškou fakt nafarmit z těch humrů a tady taky, teoreticky, ale tady to je úzký ta voda. Takže třeba tady zase lepší basil, jo, je rychlejší, nebo rychlejší není, ale je takový obratnější, je tady hodně těch plesiů a to. Takže třeba tady ten basil je v pohodě. Uvádí se snad vidra, jo. Nevím, jestli jste někdy zkoušeli... Nevím, jestli jste někdy zkoušeli, ale je to tragédie, zkoušel to tady amatér a ta vidra nakonec není nic moc, aspoň teďkon, třeba to je jenom, o, tak to ještě jsme skapali, takže to je skvělý. Tak to mě zajímalo, co nás tam zbaštilo, možná ta medúza, že vylezla, tak mě tam zežahla. Ale potřebuji tam rychle zachránit basila, jestli je na pasiv, tak... Jestli je na pasiv, tak ať nám ji tam nezežere. Tak já bych tady samozřejmě vybavení měl mít. Teďkon tady nebudu ani zaplavovat, vyplavovat nic, ale jdu rychle si zachránit dina. Takže doufám, že tam doplavu na staminu. Vidíme, co nám to tam se do nás pustilo. A ono se to nezdá, já jsem tam tím basilem vlastně dojel za chvilku, ale ono to je docela štrka. Tak uvidíme, jestli uvidíme čísla, že nám to tam něco morduje. A tady někde by to mělo... Tady někde už by to mělo být. Jo, už tam něco vidím, plesiosaur. Takže asi tadyhle basila hned víznu na sebe, jak to půjde. Pěkně ho tam mordujou, pojď. Pojď, kámo, ty ti dali. A nej, to tak hrozný. Oni fakt dneska ty zvířata, oni fakt vypadají, že už krvácí, že už bude mrtvej, ale... Ale ty fleky, není to až tak moc poznat, abych si řekl, hele,
ten je dead, nebo ten je na tom ještě dobře. Tak, rychle promí věci. A to bude nejhorší, jestli já najdu tu svoji tašku s těma věcma. No, to je sice pěkný, ale... To někde nevidím. Jestli oni mě vyfarmili, tak samozřejmě tady bude jenom taška a to mi asi neukáže ta značka. To nechce ukázat. A že bych jí viděl? Kaš. Tady se něco zahlíd nad tu trávou. No, asi ne, asi ne. Ne, to je korál. Proč mi to neukáže tu značku té mrtvoly? To je jako hustý tohle, já nevím, proč to nefunguje, kurňa. Ale já tu svoji tašku potřebuju, tam mám takový oblek, zvíře, tam mám všechno. A stoprocentně, no jedině, že bych, jak jsem omdlel, tak bych spadl tadyhle dolů, ale... Jakože bych tady v tom měl najít svůj tašku. No. To je hustý, jako to asi se nepovede teda. Jsou zase komplikace, když padá hra. To je bomba. Takhle přesně se přichází o věci, já nevím, nechápu, proč to nemůžu treknout normálně tu svůj mrtvolu. Mělo by to normálně ukazovat i tašku, dneska jsem hledal, ne mojí, ale hledal jsem někomu mrtvolu u Redwoodu. Normálně jsme, hele, já to asi mám, normálně jsme ji trekli a ukázalo mi to... Ukázalo mi to tašku i, jenom tašku vlastně, jo, kde je ta taška. Když se ho hledá zelený plamen, byl lepší, přesně tak, no. Co to tam zase se serverem píše, asi zve někoho nebo co na server? Borcí, neumíte anglicky. To je zase nějaký šmůlala. Myslí si, jestli tady může vypisovat, co chce, jako.
Ty brďo, ale tohle to je něco, ale já furt nechápu, já odjedu schválně dál a nechápu, proč tu mrtvolu nemůžu treknout. Mám jí tam. A prostě někde se mi neobjeví. Prostě není. Chci vypromovat server s prosíkem. Chci vypromovat server s prosíkem. Co to je jako? To vůbec netuším, co to je. Borcí. Jo, ty myslíš takhle, jako, že si chce jako tam nadspat lidi, jakoby, jo? Nebo co? Takhle to asi... Jako takhle bych si to měl jako přeložit, jo? Nebo co? No, ale to je super, tak já jsem... Hele. Ne. Ne. OK, tak vidíte vteřinku, tohle já umím. Tohle já už ovládám. No. To jsou na tom amíci takový žebráci, že musí chodit po cizích těch a žebrat jako lidi na svůj server, jo, ty brďo, nechápu. Ach jo, to mi zase zkazilo náladu, ty brďo. Takový oblek pryč, anglerfiška pryč, všechno vybavení, kůž, šípy, kýble. Jen tak, že prostě mi to neukáže, kde tady mám mrtvolu, tašku, nebo nevím, prostě... To je fakt na palici tohle. Zase palec nahoru, wildcard fakt nesklamal. Když něco funguje, tak to zmrví, když něco nefunguje, tak to nechaj, prostě bombastik neskutečnej. Tak to je ještě skvělý, jakože jsme, že aspoň mám na farmíno, že nalením, takže já si tohle všechno vycraftím znova, ale... Vždycky nejvíc přicházím o věci jenom kvůli těmhle věcem v arku a to už bylo i za starým Evolved. Že prostě mě neumírali zvířata, já jsem neumíral nikde, pokud nešli, já nevím, kejvky nebo něco, že se takhle stane, ale prostě vždycky mi nepadla hra, něco mě tam zežralo, takhle jsem přicházel u věci. Tak my můžeme zpátky na base a můžeme jít craftit znova takový oblek a vzít si nový vybavení, no. Skvělý, fakt jako bomba. A nechápu, na co teda dělají ty značky. Netuším, jako... Přitom mi to cinkne, jakože to krekuju. A nic. Track a k ničemu. Pak skvělý. Nic jsem si pro nový vybavení. Na to nemám. Zkus vyplnout a zaplnout hru, někdy ti to pomůže. Tak ještě tohle vyzkouším teda. Ještě tohle průbnu, protože to tam bylo vyčištěný. Ach jo.
Tak. Jako a sázka do loterie hledání ztraceného pokladu, no to je fakt ale katastrofa jako. Ach jo. Chudák, on jenom poprosil. A taky nikam nechodím prosit na servery. Pecka. No tak to budu muset vymyslet, jak sehnat další, nebo toho asi Basila. Tak ještě jednou. Takže Megalodon 150 asi na prc, co na černé perly mě pod vodou vždycky zabijou. No, žralok je... Není špatný, ale když na něm nesedíš, jo? Třeba když vezmeš... Tak, načti se. Když třeba vezmeš tu sošku, že bys potkala tu sošku, tak to je docela velký problém, no. Protože ten... Ta tě čapne, musela bys počkat, než tě pustí, pak když tak zkusit ujet, protože samotným žralokem bych nějakou větší tu sošku zabít nechtěl. Tak, mrtvolu nevidím, tak to zkusíme. Zkusíme to zapnout, jestli se na to krekne. Prostě nic. A zas mi to krešne. Zas mi to krešne. Jo takhle, říká Basilovi Vasil. Tak to ještě Vasil, že nepřišel na stream. To by měl taky radost. Vyzkouším, no, že já už jsem předtím přímo na té značce stál, koukal jsem nahoru, dolů a třeba jsem tam nic neviděl, no. Předtím jsme, říkám, u toho Redwoodu jsem takhle tašku našel, no, má je ve vzduchu, no, bez problémů, právě že jsme taky najeli na tu značku. A potom jsme to zkusili treknout a krásně byla treknutá ta taška, přímo i ve vzduchu, ale teďko zase, ještě mi to do toho blbne, nevím co se děje zase. No, to si počkáme, jestli to opraví. Já to nechám díl načíst. Přitom je mi divný, no, v té vodě jako se to všechno víc hejbe, ale... Když to
většinou spadne tady, tak je to docela takový problémový. Ale vypadá to, že jsme to trefili. Že už to snad pojede. Ale já jsem měl v té, já nevím, v té výšce prostě takhle nad tou trávou, jo, takže kdyby mě, jak jsem vlastně, jak mi to vyplo, tak kdyby mě hned tady zežrali, tak bych byl tady někde v té výšce, tu tašku bych viděl někde. Ale já počítám s tím, jak jsem resetoval hru, takže jsem prostě stačil asi spadnout dolů, nebo... To je těžký, no. To je těžký tady v tomto hledat. Zkusíme to ještě takhle. No a to jsem... Tady bych někde měl tu tašku vidět. V těch travách. Já to jsem furt přímo na té značce. Ale to je těžký, no tady není nic. Ani mrtvola, ani taška, ani ťuk. A ještě skvělý, jak ta taška, když mě teda vyfarmili, což počítám, že jo, že tady je taška, prostě jenom není tady mrtvola, protože ty plesia, jak jsem bojovali a jestli jsem tam byl někde, to plesia ležel u toho mýho basila, tak to je jasný, že ho, že mě jako zežrali. No ale... Ještě mě napadlo, ale to je asi blbost. Já se podívám schválně. Jsem viděl, že to je blbost. No prostě mám smolíka. Aspoň, že už u sebe se neměl to... toho mosu, kdy jsme ochočili. Já si myslím, že takhle přišlo tolik hráčů od tolik věcí, jenom díky jejich zase novotě. Přitom to vypadalo na začátku dobře, jo? A mám za to, že to i snad líp fungovalo. Ale prostě teďkon jako člověk to nemůže tracknout, nikde to neukazuje. Jo, to, že takhle kuku na mapu, tak to je sice pěkný, ale to je... Tady prostě někde přede mnou v tomhle tom pruhu by musela ta taška bejt, ale... Tak já zkusím to tracknout vlastně, než nejsem na zvířeti. Taky nic, asi. Taky nic. Tady ještě tenhle šmůla. No, tak to je hotový, no, takže... Nic, vzdávám to. To nemá cenu. Jsou ryby, to není žádná taška. Nevím, takhle vysoko jsem asi nebyl. A co tady nevidím. Přímo na tom někde bych to tady musel vidět. Molík. Ne, nahoru ne. To by musela být postava.
A tak tomu nevěřím, že by jako se vznášela ještě tady někde vejš třeba. Já si myslím, že ty plesy, jak tam přijeli, že jednou bouknuli a sfarmili mě prostě. Ty brďo. Tak kámo. Tak ty brďo. Tak dík moc za nápad. Tak kdo by to čekal? Tak pecka ty brďo. To se ti povedlo. To by mě napadlo. Je mi zvíře zapadne do textury a už ho nedostanu ven. Zabil jsem takhle 270 kudexe. Počkej, proč já se vlastně vracím domů? My můžeme teda už rovnou pokračovat, zahodíme tadyhle mrtvolný kamen a jedem. Jedem, kouknu teda ještě, jestli tam uvidíme to mosu. Já teda přidám zase gamu, tady do vody to chce, aspoň trošku v té noci. Tak to nás to pěkně zdrželo, 3-4 výpadky, hledání mrtvoly, ale díkec za tip. Takže jo, máte aspoň tady, budete vědět, že se může stát, že vám mrtvola vyplave až na hladinu. Já si myslím, že tohle se mi snad nikdy nestalo, buď jsem našel mrtvolu právě až u dna, nebo tašku rovnou někde levitující. Ale zase, když jsme byli takovou dálku od té mrtvoly, že to prostě nejde treknout, to je fakt hrozný. Tak, tady máme to mosu, co jsme viděli. Female 105, my máme male. 105 brát nebudu. To bych musel si myslím přetahovat staty jenom z toho, co mám já, že to lepší nebude. Tak jak jsem říkal, vezmeme to teď na druhou stranu a mažeme tam. Takže tady mosu necháme, z toho bych měl stejně jenom kůži. To si můžu vyfarmit kdykoliv. Mám radost za tebe, no já mám taky radost, ty brďo. Jako nešlo o to vykraftění, ale už jenom o to, že aspoň třeba člověk na příště ví. Je to divný, no, ale zase, pokud už se tohle stane, tak je to dobrý, že třeba ta postava vyplave a že vám ji nevyfarmí dino a nemusíte hledat tašku, no. To je jedna z možností. Jo, Gazdíkovi se povedlo. Takový týpek. Přesně tak, hurá, že se našla. Dneska na streamu ještě by byl teďko radši, kdyby jsme místo mosasaura, kdyby jsme radši fakt našli nějakýho plesiosaura, aby jsme si
si ochočili spíš plesiosaury. Nebo aspoň jednoho, aby jsme se ho vyzkoušeli. Já mám za to, že mám na něj nějakou platformu. Tak, jak to vypadá, co seš? Tak doufám, že ta gama není málo, pak už bych mohl dát jedině pětku, ale snad to je v pohodě. Tak. To tady sbíráme. Tak nějaký biotoxin mám, takže ten sbírat teďko nebudu, na ty plesiosaura, na ty plesia vůbec nepotřebuju, ale spíš jenom projedeme tu vodu, jestli něco najdeme, no. Drupek určitě vezmem, protože dneska nám to, mosa, a to vypadá, to je barevná, tak to bude co, alfa nebo, kde je, 35 mail, tak to nic, můžeme zežrat. Tak, on nás tady všechno dojede, nedá se svítit. Tak už jsme dostali teda sedlo na žábu, mohli bychom dostat ještě lepší. A nebo třeba na jutíka, to by se mi taky líbilo. Na jutíka nemám žádný. Tak nic, to je na mantu. Jasně. Dlouho jsme neviděli tu sošku. Pak, co jsme na Islandu, to, že jsme měli štěstí u jednoho, tak to si asi budeme muset počkat na druhýho, no. Taková klasika. Tak, tamhle vidím tusu. Email, stovka. To je jenom na černý perly sběr. Stovka je málo. Máme plesio, doufám, že to není velký level, aby jsme to tady museli nějak... ani nevidím ten level. Pětka, tak to je v pohodě.
Počkej, 34 perel. Jo, tak kdyby si krevetko si vzala tu sošku, objela si vždycky vodu, když nebudeš mít tak oblek, tak třeba se skubou vzít si třeba 3 skuby. A děláme to tady všichni vlastně, kdo chodíme vodu. Prostě stačí projet vodu takhle vlastně dokola, zabere to tak hodinku. A nějaký ty alfy pozbíráš, samozřejmě tam pod ně ještě chodí ty humři, z kterých se dá taky farmit, ale teďkon skončil event, dával to předtím 10, někdy 20 perel, někdy nic. A teď to samozřejmě spadlo třeba jenom na 6. Takže já už po těch humrech ani nejdu. Dá se říct, že to nejvíc, co jsem potřeboval, tak mám postavený, takže já už fakt jenom, když už tak se zastavím u té tusošky, nějakou alfu a úplně mi to stačí. A teď už spíš se sbírám do zásoby, abych měl. Vodní základnu asi zvětšovat nebudu, co se týče teků, možná na největší nějaký teleportík malej ještě, ale to bude všechno asi. Takže já už fakt to moc potřebovat nebudu. Tak, tady máme nějaký plesia, akorát jsem, musíme si trošku přijet, aby jsme ho viděli. 5, ok. A ti možná ujedem, což? Tak tamhle taky plesil. 85, to je hodně slabý. Jo, škoda, no, ještě to plesy a toho jsem myslel, že bychom dneska sfoukli, aspoň dva vodní dyny. Kdyby nás tady nezdrželi zase takový technický komplikace. To by se to skautilo s plesiem, to by to odsejpalo. Musíme ho někde najít. Když ne dneska, tak příště. Ale nějakýho plesy asi tady musíme ochočit. Tím basilem je to fakt zdlouhavý. Ještě když nemůžeme použít candies, který nám event sebral. Na sebe staminy. Hej, co já se omluvám. Mám celou dobu bez kamery, sorry, tak přepínám, teď jak jsme měli ty technické problémy. Brďo, když skautíme alfy, skautíme tady, já nevím, klasický tusošky, všechno možný, tak to je samý plesy, jo, furt nám to visí za zadkem. Dneska já mám chuť si ochočit plesia, abych už byl trošku rychlej ve vodě, aby to tady fakt bylo super potom. Tak prostě nic. Ale to, že tady na ty plešouny fakt nadává každý, ty, kdo jde do vody, tak prostě nic. Plá bída.
Jo, tak to jo. To je velký. Tak to jo. Jsem si říkal, ty brďo, tak to bude dobrý stream, když jsem si tohle vymyslel, a říkám, to je jediný, který nebudeme dlouho hledat, jich tam fakt mraky, budeme to přebírat. Tak my najdeme Mosasaura, s kterým jsem snad vůbec nepočítal, že by se podařilo. A Plesiosauri, já nevím, to tady byl asi mor nebo co na Plesiosauri. Ty tady skoro vůbec nejsou, neuvěřitelný. A už se těším na další mapu, fakt už jako s těma levlama. A ne, že by člověk nechtěl hledat nebo nebyl zvyklý scoutit mapu a hledat si levlíky a zkoušet lepší a lepší. Ale když fakt nemůžete najít prostě, že nejsou, to je hrozný. A to je prostě starý Island, no. Ten je tím úplně vyhlášený. To je bída. Tak, co máme tady? Nic, to je... Prase v jeskyni těží huby, to se nevěděla. Tak to nevím. Tak to nevím, ale tak super... Zase informace. Tak to je super informace, no. Já už teď zase, jo, my to, jak jsme to teď tadyhle odpálili tekem a tekujíma teleportama, tak vlastně tyhle věci už tam nikdo nepoužívá. A to, co jsme nezjistili do té doby, než se otevřeli první bose, tak už asi tady na té mapě nezjistíme, jestli něco se dá ještě vychytat s takovýma zvířatama, jako je prase v jeskyni a tak. Takže super, že jsi to tady napsala. Jinak, jak jsem říkal, nevím, kolik vás tady je, mně se prostě seká dneska i YouTube, nevím, a tam furt mám jeden like a mám tady pár sledujících. Nechce se mi to furt tady přepínat, takže říkám, nevím, kolik vás tu je, ale hlavně počítejte na docela důležitý změny, co s příchodem nový mapy. Radši vás na to upozorňuji dopředu, abyste věděli, že přijde něco takového. Takže ty změny tady budou docela velký. A myslím si, že to bude ku prospěchu. Já už jsem něco měl vymyšlenýho, už než jsem vůbec nějak to tady jako rozjel. Netušil jsem, že se jako rozběhne ten server. Že to takhle půjde všechno nahoru i streamy a zájem o to a tohle všechno, takže já už jsem nějaký jakoby plán měl. Je pravda, že ještě mě k tomu donutili nějaký okolnosti. Protože jsem to chtěl malinko jinak udělat, ale zase je to jenom čistě o lidech, takže já se musím přizpůsobit, protože je to potřeba trošku nějaký věci upravit, takže určitě, jak říkám, s novou mapou přijdou určitě ještě doplňující věci. Nic hroznýho, abyste se museli bát nebo něco takhle nějaký jako to, ale nějaký úpravy tam budou. A je to zase čistě jenom o tom, aby byla harmonie, klid na serveru, aby někdo nevyčítal, nezáviděl, aby to bylo prostě v pořádku. Tak. A neuvěřitelná dneska teda tady situace, že já tady, prostě mě tady nepronásleduje 8 plesiosaurů a nevybím to tady, protože jim nestihnu ujet. Prostě úplně volná voda. A my si toho plesia neochočíme, já ho chci. Já jsem se docela na něj těšil, říkám, nejsou candies. Chci tam lítat rychle v té vodě, anglerfiška to zase nechci riskovat pořád.
ten, čus čus. A čau čau. 31 sledující, 22 lajků, 23 lajků. Mhm. Díky, díky, borci. Tak to je dneska slabší streameček, ale ono teprve jakoby bude 8 a i na těch večerních streamech, třeba když vás tady bylo skoro 60, tak to většinou bylo až třeba po té první hodince streamu, jestli jste si na to pomalinku navykli, no já jsem, říkám, dneska jsem to zapnul dřív. Já se asi nechci fixovat na nějakou hodinu, protože teď teprve budu nastupovat do nový práce, zase to bude úplně trošku jiný, takže furt ještě nechci slibovat, streamy budou třeba každý den od tolika do tolika nebo obden, jo, teď musí si to zase sednout všechno, takže zatím to dělám jen tak podle pocitu a jak mám čas. A teď je super, že mám aspoň ty večery volný, že to prostě ten večer, to je asi nejlepší. No to je fakt něco. Pojď sem. To není ani alfa, že to 15. A tady je Plesio zase, nějaký druhej. Počkej, mě zajímá jenom ten Plesio. No, párkrát jsem bouchnul a ještě nebyl krvavý ani. Mohl být zajímavý, počkej. Tebe nepotřebuju, tebe. Nepotřebuju zjistit, co seš. 60. To je bída, to je bída. Nález mrtvoly, no to jo, no. To jsem taky koukal, že... Nebo spíš jsem vůbec netušil, že by se tohle mohlo stát, že jako mi vyplave k hladině, ty brďo. Zajímavý. 50. 75, to je fakt bída, no, bída, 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 jako si, ale tu soška, to by mohlo být aspoň něco zajímavého. Nice, takže, aspoň bude sranda, aspoň si uděláme tu sošku, říkám, vůbec ji nepotřebuju, tady nějaký využití na ní veliký nevidím, ale prostě aspoň něco máme při streamu zajímavého. A říkám, kdo jste, vodu moc neděláte, třeba se toho bojíte, tak si můžeme ukázat, jak je to fakt jednoduchý. Takže já to tady spráskám, máme tady úplně čisto, není tady absolutně nic. Já jsem, mám fakt radost, že se něco objevilo a jsem si říkal, že zase to bude suchý úplně o ničom. No a takhle přesně, jak to schytá ty barvy, tak to je jak na Genesis 2, když děláte mise. Když chytáte resety do sítě, úplně, já když to dneska viděl, ale to přišlo s příchodem těch nových kryopodů. A zase něco přidali, neodzkoušený, já nevím, zase prostě jako není to nic moc, no ale. Tak, ty půjdeš, holka, na tebe nemám čas, jako se tady vůbec zdržovat. No ale ty musíš jít, protože ty se vrátíš, znáš to. Tak, teď my se uklidíme tadyhle rozadějiš. Ať není nějak daleko, dáme si tady pasiv. Jediný, co nám bude, co budeme potřebovat, tak je, doufám, že je mám, tak jsou černý perly a budeme potřebovat 50. Takže si k sobě hodíme jednu 50. Já si myslím, že ta tusoška bude na jedno nakrmení. Opravdu
Je to 135, mám za to, že jsem viděl, a to si myslím, že jednou nakrmíme a bude hotovo. Můžeme ještě takhle nad ní. Ona za náma nahoru nepůjde, ale jednou musíme zbytečně hodinu za ní dolů. Tak, vyhodíme si tady. Počkej, to mi chceš říct. Ne, tadyhle, už jsem se lek, jo, mám na ní sedlo. To sedlo, na to vůbec nekoukejte, že je 90-kový, jestli ho potřebujete nebo ne, jo, to vůbec. Tady spíš jde o to, že tu sošku vlastně jenom takhle nalákáte, vyprovokujete, ona vás chytne jednou a vy vlastně jenom doplavete k puse. Tak, teď on ji má, teď ji bude mlátit a vy tam jenom doplavete a vlastně ji nakrmíte. Mačkete Ečko a tu soška je vaše. Úplně jednoduchý, fakt na tom nic není. Jediný, co můžu doporučit, zase jenom pro ty, kdo to ještě nedělal. Když vás ta tu soška chytá a brzo vyskočíte, tak ona jak máchne vlastně poprvý těma chapadlama, tak vám může dát damage. Jo? Může se to stát, může vás fakt zabít, kdybyste měla velký damage, tak vás může zabít, ale to je, občas se to stane, ale to je fakt tak malá, taková náhoda spíš, jo, když nebudete chvátat, počkáte si, až vás fakt vezme, dá vám třeba jeden, dva damage, jedenkrát, dvakrát a potom vlastně vystoupíte a dojdete jenom nakrmit. Důležitý je mít perly v rychlý volbě a na jedno nakrmení 50 perel. Jo, kdyby to byl vyšší level, tak ji nakrmím jednou, potom vyplavu nahoru, napískám si na sebe na pasiv toho Dunkle Osteuse. Ona ho pustí za chvíli a vy s tím Dunklem vyplavete nahoru. Ona za váma nepůjde takhle vysoko, normálně ty wild tu sošky nechodí. A potom počkáte, zase zajímavost, čím menší level, tím díl čekáte, takže pokud máte třeba 150 level, čekáte 4 hodiny, 20 minut, pokud máte třeba 90, tak budete čekat třeba, já nevím, půl hodiny, 35 minut, jo, vždycky záleží, co to je za levlík, ale jak říkám, čím menší level, tím díl to trvá, proto je lepší chytat samozřejmě velký levely. No a tím je to hotový, můžeme se podívat, Dunkleus, i když měl to sedlo, prostě nedostal absolutně nic. Dunkleo je na tu sošky úplně skvělý, protože tu soška ho vždycky vezme za tu hlavu a on tam má reduci na damage. Takže prostě Dunkleo je na tohle úplně super, jo. No a tím máme teda tu sošku hotovou, tadyhle ten žralok je docela zajímavý, že jsem mu zase bouchnul a ani se nezbarvil, může to být pěkný levlík. Takže no, tak to nic. Takže ono dělat nějaký úplně velký přípravy a úplně dneska už wow, jdeme uchočit tu sošku. Je to fakt jednoduchý, pokud máte, doporučuji. Výhoda, když máte basila, tak vás nechytne, ale na ten taming basila použít nemůžete. Pokud můžete použít, tak můžete si ve vodě vyhodit želvu. Za mě určitě třeba není špatný ten Dunkle, jo, kdybych se ochočil malý level, tak je to prostě něco jako želva, jo, strašně vydrží, krásně to funguje, můžu jenom doporučit. No a pak už jenom tu sošku osedlat a můžete valit. Já říkám, no tady si nějak moc jezdit nebudu, i když zase určitě bude rychlejší než Basilo, pokud neseženu Plesia, tak třeba bych tu sošku vyndal jenom kvůli tomu, že je rychlejší. Ale co teď tady je nastavený, tak je nastavený, že vy ani RGkem nechytnete Valdina. Nepřenesete si ho do tamovačky. Je to schválně udělaný kvůli tomu, že jsou tady vášky. A nechtěl jsem, aby tady každý začal nosit Rexe. Jo, aby prostě všechno v tamovačkách a všude tamovačky, ale takhle si aspoň ty hráči můžou chytat na divoko, můžou si v terénu někde, je to zajímavější. Takže potom i ten Basilo je tady úplně k ničemu, protože on vám do těch chapadel nechytne, vy z něj můžete tamovat, můžete chytnout
Nevím, basila můžete chytnout, tak to je basil, je špatný příklad, toho krmíte a nesmí utíkat, ale třeba žraloky, třeba toho plesia a takhle, ale tím, že tady to je vyplý, že nemůžete piknout wildina, tak vlastně tou tusoškou nic nechytnete. Jo, je to čistě jenom, že s tím budete jezdit zabíjet, ale třeba když potkáte alfu mosasaura, tak tam je třeba vychytávka, pokud máte málo HPček, tak toho mosasaura chytnete do chapatel, otočíte se malinko dolů s tím mosasaurem a potom budete mlátit, budete ho držet v chapadlech, tak si tu sošku strašně rychle vyhýlujete. Ale tady to nefunguje kvůli tomuhle systému, tak říkám, ta tu soška není až tak úplně důležitá. Jako je to fajn, Dino, já mám tu sošky rád, ale za mě, a ještě tahle voda je malá, takže za mě nic moc, no, tady. Ale jsem rád, že jsme si to ukázali na streamu, to je jako super, že aspoň něco zase. Tak, kolik máme hodin? 8 hodin. Máme zase 2 hodinky streamečku, já se ještě teda podívám tadyhle, nějaký ten plesio by se tady nevykouzlil. Určitě ne. To 15, ty brďo, to už taky není úplně tak hrozný. 115. Já nevím, no, abych radši u toho plesila tu 130, 140, no. A zase co, kdyby jsme ho vyexpili, což? To je takový... Máme tady aspoň na to klid, no. Tak hele, můžeme teda vyzkoušet, když si vezmeme anglerfišku. Tak, můžeme si dát tadyhle kuš. Šípu máme habaděj. Jo, počkej, aha, tak já jsem si to splet. A já jsem si to splet a myslel, že z ní budeme střílet a ono prdlajs. Asi udělám takhle, takhle. Tak to, ty brďo. Tak to asi, no, počkej, ale ono je aspoň rychlejší než basilo na to nahánění, tady by to možná šlo. To je asi určitě lepší než klasickým basilem, ale... No, uvidíme, jak nám to půjde. Proč po mě musí všechny anglerfišky, kurňa? Pojď, pojď, pojď. To je asi daleko už. No to fakt s váma musím fajtit. Ještě lak.
Vždyť jste jeden druh, holky. Jo, hlavně ať mi to nezežere toho. To plesia. No snad ne. Snad ne. Jo, zase, hele, ten plesio není úplně zase nic tak brutálního, jo. On se spíš hodně pohybuje, ale potom přestane i útočit, jo, že to není fakt tak hrozný. Čekáme si. A tam je nějaký delay na ty kuši, když chci střílet. Tak jo, to je jako mosa, prostě skloní hlavu. Takže potom do pohody. A vypadá to, že už zdrhal, že už po nás ani nešel. Takže asi za chvilku nám vytuhne. Yes. Jo. Tak jo, jdeme si zkontrolovat basela, že je v lati. Ale takže vidíte, i Plesiosaurus prostě je trošku lepší kůž. Mít u sebe dost šípů. Zas to nebyla nějaká žádná tragédie. Já jsem si teda tady neuvědomil, že s anglerfišky nemůžu střílet. Těch zvířat už je tolik, že občas prostě se mýlím, ale prostě pohoda. Tady bych určitě, pokud bych neměl takový oblek, tak bych se snažil využít, třeba vzal bych si Baryonyxe. Baryonyx by mu stíhal tak nějak. Trvalo by to díl, ale prostě by to zvládal. Určitě lepší než kůž, teda než skupa plutve. To si myslím, že byste jen tak nestíhali. No a teď už můžeme asi čekat. Tak já vím, že on si dělá superior kýblema, vím, že by neměl potřebovat žádný narkotika. Co je důležitý, že je to tady čistý, máme na to absolutně klid. Je to teda 115, jo, tady je vidět už ten velký rozdíl třeba s těma healama. Mosasaur měl 15 000, Plesio má jenom 8, taky to není vůbec nic úplně hroznýho. Vemte si, že na ní můžeme dát platformu, já nevím, jestli se mi vyhazoval, doufám, že ne. Tak na ní můžeme dát platformu a může být taky úplně v pohodě, uvidíme potom, jaký má damage a váhu. Ale bude to spíš takový průzkumník, takže váhu nějak úplně řešit nebudu, zabiják to nebude. Ale bude to právě třeba průzkumník na to, abych si našel nějaký alfy, abych to rychle projel. Váhu taky, jo, prostě v pohodě. Já si myslím, že budu mít slabý damage, jo. Takže za mě úplná pohodička. A zase torpor nějak mu dolů jde. Ale jak říkám, měli by se vydržet bez narkotik, když tak biotoxin zajištěný máme, takže to je úplně do pohody.
Tak vidíme tadyhle bordel. Tohle maso by se stejně zkazilo a tolik rybího můžeme potom dát ještě něco do krmelce pro mladý. Ale zas tady prostě nevidím žádnou hrozbu, plesio určitě na něj angrefišky nezautočí. Já myslím, že můžeme zase takhle udělat kolečko, být takhle dál. Dáme si orbitku a zase dám si cít pauzu a hned jsem zpátky. Tak, koukám, jestli tu nic neděje, to je taková klasika. Torpor pohodička, nikde nic, takhle to mám rád. Tak. Přesně tak, to jsem říkal, že Baryonyx by na tohle byl lepší. Říkám, kdybych neměl takový oblek, tak já bych to měl složitý s tou anglerfiškou, já bych musel furt seskakovat, naskakovat a Baryonyx se na tohle lepší. Ty jsi měl tamhle tu stovku na začátku, no, tak teď už je to jedno, jestli stovka nebo 115, tak zase bude mít trošinku lepší staty, ale na tu zkoušku už jsme to mohli mít za sebou, no. Říkám, to bude jenom takový rychle proplavat vodu. Pak si vyzkoušíme, co to umí, neumí, jak je to rychlý. Teďko neškoda, že třeba když brýdnete ty dyna, že nejsou těch 20% rychlejší, ale i tak ten plesio jede jak vítr. Tak. Pojďme se podívat, jak je na tom vzhledem, jestli už mu něco ubylo.
80, jo, jde mu hlad docela rychle dolů, takže ještě chvilinku, klidně mu to tam pak můžeme nasypat. A do té vody třeba ty Baryonyxe, když to tady psal, tak úplně doporučuju. Ale na žralky Baryonyx úplně skvělej, i ten Mosasaurus. Jo, zase pokud nejste v teku, tak určitě bych doporučil Baryonyxe. Teďkon udělali třeba starý Island na Evolvedu, to bylo neštěstí, co se týče kvůli medúzám, jo. Ty byly všude. Ty pomalu vylizali z vody a to byla tragédie. Teď to udělali, že tady je najdete, ale jsou pěkně zabuglí ve skále, nechodí tady po vás 20 medúz najednou, nejsou tady houfy, není to všude. Ta voda je taková taková klidnější, není tady toho tolik, třeba se díl hledá, ale potom, když přijde na takovýhle taming, tak se podívejte, já si můžu dojít na cigáro, udat si kafe, můžu dělat cokoliv, jo? Můžu si dojet na bejsku, když něco zapomenu, jo? Protože prostě je to teďkon fakt klidnější. Takže jako třeba pro ty, co se vody báli a třeba to tady fakt dřív býval chaos, tak teďkon to můžu jenom doporučit tu vodu, jo, protože fakt na to máte klid a třeba s tím Baryonyxem úplně do pohody v té vodě se budete pohybovat. Samozřejmě dávat si pozor, abyste nebyli moc nízko a nevšimli jste si třeba tu sošky tam někde v travinách, tak ta by vás bafla a to by byla asi konečná. Ale jinak úplná pohodička. To bylo nejefektivnější, tadyhle Bacillosaurus. Protože ze všeho vás medúza schodí, akorát Bacillo je proti ním imunní. Takže Bacillo byl top vlastně dino do vody a dobře se s ním i farmili, bylo z mraky biotoxinů, ale fakt to bylo přehnaný, to byl úplně, když to nebyly úhoři, tak to byly medúzy, když to nebyly medúzy, tak to byly zase mraky žraloků, jo, to fakt bylo úplně, člověk koukul nahoru a to bylo černo, jo, fakt dneska už je to takový klidnější, je to fakt super. To je přesně, o čem jsem tenkrát mluvil na Lost Islandu, nebo co to bylo za mapu. Tak tam byla perfektní voda. Něco úplně jak takhle. A to byla obrovská změna v té vodě, že člověk se tam nemusel bát jít. Tamingy úplně nádherný. Fjordur zas úplně potom pokazili. Jo? Doufám, uvidíme, co teď ty vývojáři s tím udělají. Jo? Ale takhle ty vody si myslím, že jsou super. Jo, díl se hledá, nedá se svítit, ale potom, když na ten taming potřebujete klid, tak si to vyčistíte okolo a prostě vidíte, že tady nic není, jo. Takový to bláznění, že tady musím hlídat a takovýhle, jednou to vyčistím a mám klid, jo. Tak, hodíme mu to tam, nebudem to zdržovat, já si myslím, že určitě se tejmne rychleji než Mosa. A nechci se tady moc zdržovat, může tady být někde anglerka nebo něco, tak já mu to tam dám. Po 14, to by mělo být úplně bez problémů. Zase něco si odeberu, ať vím, že mi to nezhltne všechno, nechám tam třeba ještě takhle 3 kyblíky, uvidíme. Myslím si, že to by mělo být akorát na 2-3 kyblíky, víc chtít asi nebude. No a tím to budeme mít i prsia hotovýho. Přesně tak. Možná tam zběre jeden kyblík, to má jako bonus, že aspoň se objevil jeden. Tak.
No, my si to tady aspoň můžeme užít prostě. My tady využijeme všeho, co na té mapě je, jo, nebudeme nic jiného vymýšlet, prostě můžeme tady fakt, budeme testovat vášku a můžeme fakt ochočovat, co se nám znamene, můžeme se pustit do úhořů, můžeme ještě na souši prostě si něco vymyslet, o víkendu teda ten tekovej boss. A pak už pomalinku přípravy na další mapu, takže ještě určitě 100% farming, i když ty mapy budou uzavřený, ale pak až se to otevře, tak samozřejmě zase se to bude hodit, když budu potřebovat, tak se portnu nějaký blueprinty si ještě nazbírat, určitě mi chybí mraky blueprintů, nemám na jutíka, nemám třeba ještě na žábu něco silnějšího, brokovnici mám zbytečně drahou. Když je kapnutá, jo, to všechno se dá ještě obměňovat. Takže jako furt ještě bude co dělat. No a co ještě furt nemáme, tak je karča, no. To je asi největší zlo, co nás ještě bude čekat. Musíme ji někde najít a poslední věc, než půjdeme na vášky, tak ještě ochočit karču. A potom už se budeme bavit váškama. To mi líbí, jak vy už všechno máte a my teprve začínáme chodit jeskyně. To je zase o tom, no, ale pokud si to hrajete po chvilkách, po práci, večer, nikam to netlačíte, tak každý si hraje, jak umí, jak mu to jde a jak třeba chvátá, jo. Já se snažím to jakoby furt brzdit, protože si vemte, že kdybych to tady fakt navalil, tak vám řeknu třeba, nebo už se mám třeba mohl říct minulý týden, hele, končíme, začínáme až na nový mapě, protože já už tady máme úplně všechno, jo. Ono se to fakt dá, jo, navalit, ale já se to furt snažím brzdit. Nad příchodem další mapy nějaký věci určitě ubrzdím i pro ostatní. Nebude to tím, že bych snižoval farming, nebo taming, nebo breeding, to určitě ne. Ale omezí se nějaký věci, aby ta hra byla zajímavější, takže to určitě přijdou nějaký změny. Protože fakt se to dá navalit, vemte si, když se tady třeba, jsou tady triby po třech, spojí se, už jsou v šesti. Tím, že to je PVEčko, může jít 10 lidí dělat nějakou věc, protože se tam stejně nepostřílejí, ty zvířata se stejně nepozabijejí. A pak je to těžký jakoby ten server ukočírovat, aby byl furt aktivní, aby to lidi bavilo, aby měli furt sem proč chodit. Jo, vemte si, že dneska třeba nějaký lidi tady už skončili, nebo si šli třeba na PVPčko, protože jo, mají prostě všechno, mají dost, mají nahráno, mají uděláno. A to je to, co je třeba špatně pro mě, jako pro provozatel serveru, jo, protože vím, že se vrátí všechno, ale tím, když ty lidi na té mapě nemají co dělat, tak pro mě, který ten server provozuje, tak je to špatně. V Arku je stále co robit, jasný. Pokud někdo chce, umí si na to zajít a ví, co bude potřebovat. Tady třeba některý lidi neví, co je čeká na dalších mapách, co si tam připravit, co tam budou potřebovat a budou si říkat, že jsem si to nepřipravil na Islandu. Jo, protože třeba všechny mapy neznají, to je jasný. Ale já si třeba ty věci připravím, budu si na tom dělat a budu připravený potom, až to budu potřebovat. Tak, máme tady našeho plešouna. Tak ho pak vyzkoušíme, koukneme na staty. No, 11, to je fakt slabý, jo, to je na vodního dina, je to normálně salát, ale když si vezmete třeba žraloka, tak to je taky úplně někde jinde, jo, takže to je v pohodě. Koukněte na tu staminu, to je jako přepal, váha slušná, damage zase salát, jo, ale bude lítat, takže to si myslím, že si tady užijem. Já si pak třeba vezmu čibíka, půjdem po alfách, tak to tady projedu prostě, tady zrengenuju tu vodu, tady nezbyde ani jedna alfa a budu mít takových perel, že nebudu vědět co s nima. Ale k tomu všemu se dostanem. To jako teprve ještě všechno přijde.
Tak to je můžeš zase vymyslet nějaký event. Ono vymyslet nějaký event, to není jen tak, aby to, se dá říct, všechny bavilo, hlavně to ukočírovat. A většinou, když se bude dělat nějaký event, tak je to třeba o tom, že se někde musí něco postavit, udělat tam, kdyby, jestli myslíš, jako co jsme třeba Baltazar, co dělal soutěže a tyhle věci, tak na to by byl nejlepší jako druhý server. Ale tím, že já jsem tady už zase zvýšil sloty, zase se mi to, jakoby ty náklady zvětšily, tak ještě já bych bral další server, třeba plácnu zase pro 40 lidí, aby se tam potom všichni na ten event vešli, tak kvůli jednomu dnu srandy, tak to se určitě nevyplatí takový server platit, protože na 42 lidí už to není nic levnýho a furt mám v záloze, pokud by bylo třeba, tak ještě k tomu navýším ramky a takový server už mě vyjde skoro na 1800. Takže nemám to v plánu, že bych teď k tomu přidával server na, jenom čistě na eventy, kde bych třeba týden 14 dní něco vymýšlel, něco budoval. Samozřejmě ho zaplatil na celý měsíc a pak jsme si tam šli jeden den zahrát, jo, protože ono to připravit, ono to taky trvá nějakou dobu, nějaký čas to zabere. A to jako fakt se to nevyplatí. A i prehráče se sem tam vrať i na ten Island, keď přijdu za tebou na server. A i pro ty hráče se sem tam vrať i na ten Island, keď přijdu za tebou na server. No ale já nepočítám jako, že tady tu mapu opustím a zabalím, tady to zbourám, zbalím nebo co a půjdu hrát jinam. Jako ty mapy, každá mapa má svůj význam. Ať je to čistě, když to vezmu na farming, tak každá mapa je jinak dobrá a ty mapy se využívají napříč všema mapama na různý farming. Potom, když to vezmu na bose, tak každá mapa je jinak těžká na získání určitých artefaktů. A čím víc bude map, tím bude jednodušší získat některé fakt těžké artefakty, jo? Kde jsou těžké kývky, tak třeba na jiné mapě jsou strašně jednoduché ty artefakty získat. Jo? Takže ty mapy, vlastně, když budou propojené, tak se bude cestovat. Jo? Pokud někdo trošku to bude vědět, tak jako ty lidi po těch mapách budou lítat furt, jo. A samozřejmě já tady nepočítám na centru, že budu dělat nějakou hlavní velkou základnu. Tam to chci odehrát samozřejmě do bose, samozřejmě prozkoumat všechno, ukázat si, ale zatím si nechám jakoby hlavní základnu tady na Islandu. A Hlavní base, co si budu dělat, tak zatím nebudu prozrazovat, ale na těchto mapách to nebude. Takže stejně sem budu cestovat, stejně tady budu vlastně pro materiál chodit a když budu něco craftit, tak to budu dělat tady. Takže no, pěkný. Takže takhle, no, takhle to bude. Teď se mi to dobře nějak... OK. Nějak se mi to nedaří to vymazat, to načítání. Já jsem tady zkoušel upravit grafiku, snížit, zvýšit, dal jsem úplně nápěk procesor a tyhle ty věci, aby... Ne, prostě to nepomůže, to je chyba v té hře, že se mi špatně takhle načítají ty kosky, že to musím jakoby zaplavit a oddělat. Ale to se nedá svítit, no. Tak, hele, můžem kouknout tadyhle na... Můžem tadyhle kouknout, doufám, že nedostává damage. Tady stačí o metr trošku níž a ty basila tady trpějí. Takže já ho mám nejradši, když je tadyhle prostě někde nahoře a vím, že je klid od toho. Tak. Regular cable, OK.
Kýble mám. Takže, tady máš a už máme 100% imprinting, super. Tady samozřejmě taky, takže to máme za sebou. Pryfish meat. Počkej, já musím nahoru. Trošku se odhážu. Tam ještě máme biotoxin. Keratin. Jo, a já vždycky takhle něco pozbírám a pak si tady jenom takhle zapínám pastu a pak si uklízím pastu. A vím, že jenom z tohohle, z těchto výprav, které já se vždycky vrátím a to, tak si prostě tady nazbírám fakt haldy pasty, nemusím chodit kejvku, nemusím to craftit úplně zbytečně tadyhle. Dunklosteusem si nazbírám kamení a jenom vzdělávám keratin z těch obotnic a fakt mi to vždycky něco dá. A tadyhle ještě můžeme teda, odhodíme si to maso. Tak tady to budeme muset taky zaplavit. A někdy se portnu a mám to absolutně čistý, vůbec to nemusím dělat. 64, 138, 95. No, to není tak hrozný, masíka mám dost. Jsem docela spokojený. A ten Dunklosteus chtěl teda tadyhle rybu a taky 100%. A jako další, co tady máme, ty už jsou na 100%. Jo, vrátím si sem anglerfišku na breed a potom i dunkle na breed. Tak, si udělám ještě jednoho, pak už je zabalím asi, ať mám třeba nějaký náhradní, kdyby něco. A tadyhle ta anglerfiška. OK. A to mám tady do páru. Lak. Nebo co? Mě jde vyhodit, jo, aha. Se tam vadily ty struktury. Ještě jednou. Aspoň trošku poklizený. No, aspoň ta. No, a tím to dneska uzavřem. Na pastu nejlepší farma a chatin. Jo, ale já jako nepotřebuji už tolik pasty a mám tam dvě achatiny a pastu jakoby mám nadělanou. Ještě vlastně, já si myslím, že ještě lepší je žába prostě ve svám kejvce. Na to šneci nemají. Šneci budou úplně nejvíc topový, až budou kači. Samozřejmě potom, když budu mít někde 10-15 šneků a budeme s nima sedět gacha a bude to sbírat, tak pak je to farming. Tohle je dřina. Každou hodinu si vybrat stovku pasty, to je za mě lepší, když si vezmu žábu, dojdu si do svamky, přenesu si 5000. Ale říkám, a chatiny mám taky, tam si vybírám taky u replikátorů, ale tady říkám zase, co bych dělal s tím keratinem, když jdu do svamky pro dropy, tak co bych dělal s chytinem. A mám Dunklosteuse, takže mám tisíce a tisíce kamení, takže takhle si tu pastu dělám jenom tak pro zábavu. A to je možná nějaký event, to mi nedošlo, jo, tak jsem vysvětloval s prachama, s časem a tak. No ale to se fakt nevyplatí, pokud jsme to dělali, že já nevím, hráli jsme si 8-10 lidí jen tak sami, jako že jsme byli malinká skupinka a já jsem to třeba natáčel nebo streamoval, tak to je super, ale teď když vezmu, teď jsem zvedal včera na 42 sloty pro lidi, protože server byl plný,
což děkuju a doufám, že vás to všechny bude bavit dál. Tak zase, když bych dal zábavu, už by to muselo být pro všechny lidi a to už je fakt jakoby drahý o jednom dnu, měsíci si tam zablbnout, tak to se fakt nevyplatí vůbec. Ještě ta dřina okolo, není to žádná sranda. No a já se tady s váma takhle rozloučím. Ty zvířata si určitě ukážeme třeba zítra nebo pozítří. Zítra nevím, jak to budu stíhat, proč budu jezdit. Takže když tak pozítří, takže si vyhodíme Plesia, osedláme, projdeme se projet, to samý Mosasaura zkusíme třeba s Plesiem tady vyskoučit proti pár Mosy. A ještě nás čekají teda žraloci, já tady poklidím Dunkley, poklidím Basily, ty už nějaký nabrýděný mám, takže si můžeme potom udělat Mosasaury, žraloky, hodíme si sem nějaký delfínky dva. Jo, prostě budeme se bavit v té vodě, určitě si ochočíme, co půjde v té vodě, můžeme si sem natáhnout nějaký úhoře, jo, to všechno, teďkon už na to bude čas a to bude dneska všechno, takže já vám děkuju, že jste přišli na stream, že jste tady byli, doufám, že se vám stream líbil, aspoň něco jsme si ukázali a mějte se krásně, dobrou noc a čau čau. Mějte se, ahoj. Já vždycky koukám sem, místo abych koukal na vás, no. Se musím zvyknout. Takže čus.